Vážení diváci, vítáme vás v brněnském univerzitním kině Skala, kde právě probíhá festival dokumentárních filmů o lidských právech Jeden svět. V Brně ho máme letos již po 16. a projekce můžete vidět na 6 místech po celém Brně, na 6 projekčních místech. Jedním z nich je Skala, univerzitní kino, kde se zrovna nacházíme. A dalším místem je kino Art, Lucerna, Hadivadlo, Umprum a posledním místem, kde jsou především anglické projekce, to je Kavárna Trojka. Každým rokem právě festivalu dáváme nějaké typické téma, které se týká lidských práv. Letos je to, to zní prasněte své bubliny v uvozovkách. Snažíme se tím upozornit na to, že vlastně lidé v dnešní době žijí v určité bublině, v určité prostě omezenosti, kdy i přesto, že žijeme v informační společnosti, tak i přesto si vybíráme jenom určité zprávy a určité informace, které nás zajímají. Jsem tady jako částečně jako student a chtěla bych se podívat na nějaké nové dokumentární filmy, které se zrovna natáčejí a o čem jsou. A taky mě zajímá právě téma tohoto festivalu, právě lidská práva a na prostě globální problémy, které se teďkom řeší v televizi a v médiích, jako je třeba radikální islamismus a otázka války na Ukrajině a podobně. Já se nejvíce těším na ten první film, který dneska bude, na Bojovníky ze severu, protože jsem o něm hodně slyšela a jsem na něho docela zvědavá, protože je to zrovna takové aktuální téma. A vzhledem k tomu, že zítra odjíždím zase zpátky domů, tak já uvidím jenom ten jeden dnešní film a to zahájení, takže pro mě jako, ač koukám, že tady je spousta zajímavých věcí, které si říkám, že budou určitě stát za to, tak mi to trochu mrzí, že tady nemůžu zůstat díl. Pro Muni TV, Vendula Jenásová.